Dobrý den, já vás vítám u mého videa nového z Longshot Challenge série. Dneska to je Anderson Taliska, 86 longshoty, 90 shot power, mám na něm plus 10 dribbling, aby se mi s ním hrál. Takovýhle mám tým kolem něj a my se vrhneme do zápasu. Čekaj, teď jsem z toho zrovna vyjel. On má jeden zápas a jdeme na to. Špatný připojení, takže možná bude trochu díl trvat, než se k někomu připojíme. Ale co to je za signál? Musím to dělat schválně, nebo... No, byla to nadějně. Jo. Dostali jsme se tam. Ale, tak to bude silný soupeř. Ten tým... Už teď z něj mám nahnáno. Tak tohle bude hodně těžký zápas a ukáže se... Nebo prostě... Uvidíme, jestli se projeví Anderson Taliska se svými longshoty. No, nějaký expert tam teď bude někoho vyměňovat. Uvidíme, co tam teď vymýšlí na začátku. Máme to trochu teda víc, takových, no, 35, stačit. Uvidíme, uvidíme. Provedou Jaromír Bosák a Petr Svěcerý. Tak jo. Ale, Emenike začal svým obvyklým způsobem. A my se na to vrhneme. Oscar, Willian. Taliska už hned zkoušel svojí levačkou, je to levák, nesmí na to zapomínat. Zkoušel to se to tam nějak narvat. Diego. Tak tohle nemělo šanci na úspěch. Ale Taliska opravdu taky neměl tohle to moc. Výborně Ramirez. Ale tak tohle byly fauly. Ale rozhodčí nic nepísknul. Ne, ke... Hill. Company. Willian. Ale. Snažil se tam Taliska něco vymyslet. Co to je? A na něj. Emenikeho se nesmí pouštět takovýhle hráč. Dobře, Taliska. Gaitán. Jsou spoluhráči z Benfica Lisabon. Gaitán. Asi nejlepší, dalo by se říct, non-rare hráč ve FIFA. 82 rating. Podle ratingu, někdo může být samozřejmě pro vás lepší, ale podle ratingu myslím, že jo, ještě Gabi je 82, myslím. A to už moje paměť už tak daleko. Výborně teď. Au, brankář chytnul. Když to nebylo zase takové dálky, ale tak pořád se to počítá. Gaitán. Cahill. A golman chytá po druhé. Gaitán. Cahill opět. Tentokrát to nevyhrál. Van Persie, jsem si myslel, to udělá, ale blbě jsem zareagoval. Ne. Dobře, Willian. Willian, jak ho může pustit? Prostě ale... Joe Hart. Dobře, Taliska, hezky. Půjdeme přes hořejšek. Ale Willian si to pěkně naběh. To se musí nechat. Do prčic. Prkínka. Ale dobře, Kompany. Ježíš, to jsou taky přihrávky, ale fakt... Ty vogi, ten s ním umí, se Menikem, macha na něj. Jej, das. Huhu, nás docela vyšachoval, ale nesmíme se nechat, nesmíme prostě mu nechat kůži zadarmo. Van Persie,
To je... A je prostě ono, tyjo. Nevadí. Taliska. Šmaria prostě. No, jasně. No, to by ještě, aby to byl gól, tyjo. Tě zničil opět. To neměl by jaký, ty... Bože můj, Faurlín. Dobře se tam snažil Taliska v... Jakoby... Mezi dva obránce, ale prostě, hlavně ten Van Persie, tyho hlavičky, takový hlavičky vůbec dobrý nemá. V skutečnosti jo, předvedl ten, tu dobrou hlavičku, ale Taliska. Prostě... No jasně, to je prostě neskutečný. Ježíš, to jsou taky přirávky, že by se z toho jeden zbláznil. Kdybys tam taky šel třeba Harte, no. Nedaří se mi tato série, no to je... Co tam děláš, Viliene? Nebyla špatná, ale... Ježíš, vy jste experti, fakt. To je ono, to je ten zlepšený dribbling. Ha, takový... Tyjo, dobře, ale... My jsme měli nějakou šanci, zase nějak extrémně hodnocený není, tudíž ten dribbling je na místě. Baines, Baines levačka! Je, oni mají jednu střelu nebo hlavičku a daj gol a já stej prostě. Neskutečný prostě, jak je to nespravedlivý. No tak měl ještě jednu střelu s Diegem, OK. Hele, koukejte na to. Ještě zvýším trochu nějaká atmosféra. Dobře. Ale to je pravačka. Počkejte, jenom chvilku. Nádhera. Tohle je jasný, tohle je jasný. Je to tam. Anderson, Taliska, nazdár. Výborně. To je ono. To je to, co jsme teď potřebovali. Hele, koukej Daně, jak si tam s Emenikem probíhá. Jo, takhle ty budeš faulovat ještě brankáře, jo. Tak tomu dej třeba červenou, ne? No, já bych mu dal červenou. Se nesmí faulovat, chlapec. Ramirez. Jo, dobře, ještě to máme. Tyjo, kousek a mohli jsme střílet další pumelíců. Nevadí, ale tak poločas. Poločas, 1-1. Vidíme. Právě začala druhá
Wow, tak ta letěla dobře. Kousek jinam a mohl to být výborný. Výborně napadal Taliska. Přemýšlel jsem mezi driblingem a fyzikou mu dát kartu, ale tak to musíte mít. Dobře, kompany. A dal jsem mu ten dribbling a myslím, že jsem udělal hodně dobře, protože s tím driblingem je fakt nepřekonatelný Taliska. Willian. Taliska, hezky, Faurlín. Ale tak Faurlín. Pojď Baines, to máš v klidu, přesně tak. Faurlín, Gaitán. Jo, golman má co dělat s těma jeho střelama. Tak ještě je pořád chytá. Ta jednu už nechytil, ale tak stane se, že jo. Ne, ne, ne. Dobře. Výborně. Taliska se snaží... Ne, tohle nevyšlo. Tohle nevyšlo, tohle taky doufám, že nevyjde. Dobře. Hezky. Nevím, co... A kdo z nich byl právě ten Taliska, bych mohl... Hezky. Tady je Taliska. Dělá si prostor, ale to chce levačku, přesně tak. A nevadí. Výborně. Faurlín. Vyšlo to. Ne, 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 ne. Ne! Fuh. My fakt měl zase šanci góla z ničeho, to je ctě. Ježíš, já jsem blbec, já jsem takovej vůl. Tak dobrý, no, takže zase nespravedlivý. Tak teď prostě budu hrát ne na Talisku, ale na gol, takže... Dobře, Willian. Neskutečný, fakt. Jak je ta FIFA nespravedlivá. Jste lepší, ne. Ne. Máte výstřel, ne. Neumíš mu vzít míč? Ježíš, ty seš vůl. Co tam děláte? Šmaria! Pojď, Taliska. Tohle máš. Přesně tak. William mě začíná docela štvát. Teď to udělal dobře. Tak, to nejsou fauly třeba? Ne. Dobře. Nejsou prostě. No, tak dobrý. Ježiš, ty jsi taky takový blbec, artefakt. Dobře, Ramirez. Povodí. To není možný prostě. Dobře, mu to vzali. Pojďme. Smalling, nesmí ti to vzít, nesmí. Dobře. Nádhera, Ivanovič. Gaitán si to... Co to je tohle? No jasně, ha. Tak dobrý, takže prohrano. No, konec, tak já to kašlu na to hraní. Pojď. Sikávačka nahoru. Ne, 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 ne. Prostě. Co to má znamenat? Co to má znamenat? Čitni... Teď jsem dal už jut! Že nikdo není prostě ve obraně. Nenormální, ta FIFA. Celkového výkonu. Co myslíš, Petře? Dalo se k tomu
Neskutečný, to se nějak naštvalo. Bože můj, to je fakt k naštvání ta hra. To... Ne, nemám k tomu už co říct. Jste to teď sami viděli, co to je za frašku ta hra. Dobře, Ivanovič, no. Ne, dobře, ono prostě ne. Nic. Krásný gol, jsem měl tak... Ten Willian, nekupujte ho, to je tragédie. Kolikrát už mi to dneska zkazil. Zaplatil jsem za něj 2000, fakt tragédie, za ty prachy. Teda pokud teď... Gajtán... Navedl si, je to tam 2-3 snížení, pojďme ještě. Niklas Gajtán. Nemenike, prostě to je. Ještě písni faul třeba. Nemůže se na něj pískat faul, když má 90 sílu. Vom... Dobře, pojď. Počkat, to je čistý zákrok. Dobře. Ježiš, ne, já to nemám, aby Baines... Ještě... Jestli dá jednu minutu, tak je to skorumpovaný. On fakt dal jednu, jo? Ha! Dobře, skorumpovaný zápas, to já nepočítám. Necháš to hezky dohrát, tu šanci, ty. Má takový fauly! No. Je zajímavý počet střel prostě. No, vyrovnaný, když to vůbec nevypadalo. No, nevadí. Tak zase někdy příště u další epizody Longshot Challenge. Čau.